Ahoj, já vás vítám u další bedny, dneska je to 81 Hot Wise a dneska to pojedeme rychlovka, buď a nebo, prostě tam bude nějakých 22, 25 otoček, jestli dobře počítám a uvidíme, jestli nám to něco bouchne nebo nebouchne. První řada 80. Cíle udělat aspoň dvojnásobek. Pokud něco bouchne, něco vyššího, vůbec se nebudu zlobit. Tak ten nářez. Tak jo, to bude dneska všechno. To bylo rychlý 5 kilo, trvalo to asi 2 minuty, ani ne. Tak jo, pokud se vám kdykoliv bylo, že teda určitě palec nahoru, odběr pokud nemáte, uvidíme se příště u jiný bedny, mějte se, čau čau.